nějakým způsobem, ale dostal jsem se opět k tomu, že vás mám budit po obědě a že opět vlastně čas na mojí prezentaci pomalu uplynul. Když tentokrát jako je to spíš jaksi jenom naší, než teda jenom restaurace jako moc včera, ale mým úkolem tady je povědět něco o udržitelném rozvoji v České republice. Což je pro mě úkol docela obtížný, protože tady je zase docela dost lidí, které se tou problematikou udržitelného rozvoje zabývají jako vlastně každodenně, ať už jsou to tady masky, ať jsou tady Agenda 21, tak to jsou přesně vlastně programy, které se udržitelným rozvojem zabývají. Takže já to budu se snažit říct trošku rychleji. Na začátku tady mám několik definic toho udržitelného rozvoje. Podle těch definic může být mnoho, ale v podstatě řečeno, že bychom se tady měli na té planetě chovat tak, aby se tady vlastně naši potomci měli aspoň podobně dobře jako my, může být takové stručná definice toho. V různých materiálech se mluví o třech pilířích udržitelného rozvoje, sociálním, environmentálním a ekonomickém. Někdo k tomu přidává ještě bezpečnostní pilíř a může jsou lidi, kteří na vysokých školách přednáší o šestých pilířích. Zase prostě jde o to, že vlastně ten udržitelný rozvoj prostě nemůžeme chápat jenom jako péči o životní prostředí, ale péči o vlastně budoucnost ve všech těch složkách. A to bohužel jako už tak chápáme, často není. Krásný příklad jsou teďka vlastně diskuze o prolomení limitů těžby hnědého uhlí na Mostecku, kde prostě ministerstvo průmyslu vlastně jako říká, to je prostě jediný způsob udržitelného rozvoje toho kraje, protože to zajistí ekonomické podmínky, zajistí to sociální podmínky, zajistí to nezaměstnanost. Když ovšem se podíváte ve skutečnosti, prostě jdete po těch sociálních studiích dál, podíváte se, co vlastně by to udělalo, kdyby jsme zase zničili další města, jaké i ty ekonomové, i se to různě budou přepočítat, co je na ty peníze, co by to znamenalo pro ty lidi, je znovu přesílit, kolikrát znovu přesílit. A teďka vlastně nedávno naši kolegové z centra udělali jenom studii kolem externály, co by znamenalo prostě jenom na prachu a hluku. A je tam mnoho dalších faktorů, které vlastně jenom nepočítali, tak udělali studie, takže vlastně se ukazuje třeba, že to prolomení těch limitů rozhodně, ale speciálně se na to nedívá stát, tak rozhodně není ani ekonomicky výhodné pro stát, protože by to znamenalo daleko vyšší náklady, než když se tam zůstane. Takže to jsou takové příklady, prostě, kde by se mělo kolem toho udržitelného rozvoje nějakým způsobem přemýšlet. Tadyhle je pár takových mezníků, kdy se vlastně o tom udržitelném rozvoji začalo přemýšlet na světové politické úrovni. Asi jedním z mezníků bylo právě vlastně konference OSN o životním prostředí v roce 72. V roce 87 vlastně připravila komise OSN v čele s norskou premiérkou paní Brundtlandovou dokument, který se zabývá naše společná budoucnost. Mezi tím vlastně, což je docela důležitý, byl důležitý dokument, vyšla kniha manželů Megrosových meze růstu, které vlastně byl toho času, jak si ukázal jasně, že prostě všechny ty suroviny jsou nějakým způsobem vyčerpatelné a že to lidstvo se s tím bude muset potýkat. I když prostě dneska různý ekonomové argumentují tím, že vlastně tak neměla pravdu, že prostě dneska máme jenom tu ropu z těch břidlicových písků a podobně, tak v principu stále prostě to přemýšlení, že každá ta surovina je vyčerpatelná. Mimochodem například teď, co jsem slyšel, tak je začíná tím veliký program, což je to zemědělství, jsou začíná fosfáty vlastně se těžit na jediném místě v Africe, teďka nevím, kde, přesně Dana tam kývá, takže to ví, a teďka ještě vlastně většinu těch zásob těch fosfátů
50% zbývajících na kultury činění. Takže za chvíli budeme velice rádi tady těžit například bahno z rybníku, kam se ty fosfáty spláchly a bude to velice významná surovina pro naše zemědělství. Další významný mezník byl v roce 2022 konference OSN životní prostředí a rozvoji v Riu, odkud pochází Agenda 21, zde vlastně dlouhý dokument o 47-40 kapitolách, kde právě jednou bylo o těch několik kapitol se zabývalo právě tím místním rozvojem, vzdělávání a podobně. Po 10 letech další konference, což prostě pohybuje ty věci dopředu, když tam už to podle mého hlediska, jak si ty, třeba ty materiály z toho nebyly tak významné. Bylo 2002 v Rio světový samit, pardon, vyhrané zbudu světový samit, 2012 po 20 letech opět v Rio. Co vzniklo a co teďka vlastně se rozpracovává a bude na konci září října schváleno v New Yorku, jsou Sustainable Development Goals, což jsou takové cíle, které se snaží OSN vytyčit jako budoucnost, kam by se mělo pohybovat lidstvo. Na tom se byla teďka velmi dlouhá diskuze a přijímalo se to v podstatě dneska už ty cíle, protože to samozřejmě všechno se musí předjednávat předem, tak jsou schváleny v jejich kvalitě, to je další věc. Co se dělo u nás, tady prostě u nás vlastně opravdu, a to je třeba právě zase já nějak, protože jsme tam dělali různé letní školy, tak to opakuju, ten příklad toho Mostecka, tomu dlouhodobému rozvoji a udržitelnému rozvoji, jak si byla věnována velmi malá pozornost, ten komunistický režim opravdu prostě ty zdroje plundroval způsobem neudržitelný, to znamená, že jak si ten rozvoj a ten komfort byl prostě rozhodně tak, že prostě tohle fungovalo 10 let, třeba prostě ta intenzivní hudná těžba vlastně 10-20 let na tom Mostecku a dál prostě, no ještě tam máme ty zásoby prostě pod tím Jiřetínem a pod tou chemičkou, kde teda ještě můžeme odpálit to uhlí, ale jinak už většina toho je pryč. Ale existovaly tady vlastně takové pololegální rituály, jak to byla třeba ekonomická sekce botanické společnosti Akademie věd, kde se scházeli různí moudří nebo lidé, a nejenom životního prostředí, například na různých seminářích té ekonomické sekce byl přítomený třeba pan inženýr Klaus, takže a jeho příspěvky tam nebyly úplně tak hloupé. Ty meze růstu se přeložily, vlastně Mondrán s Dejmanem přeložily ty meze růstu, šířilo se to jako kopiování a kupé pákem. Ta situace se velice tady změnila vlastně v roce 90, kdy tak si ty lidé, kteří různým více méně dizentů předtím, jak si bojovali za to životní prostředí a byl vlastně strukturální změny k udržitelnému rozvoji, tak se staly významnými politiky, jak to byl vlastně federální ministerstvo pro životní prostředí, který byl Josef Albrušek, české ministerstvo, který postupně vedl Bedřich Mondrán a Ivan Dejmal. Došlo přijetí během dvou let vlastně veškeré důležité legislativy, zákon o vzduší, o životní prostředí 114, o odpadech, tam možná se dvakrát o životní prostředí. A to, co bylo například právě, když se baví zase ty udržitelnosti, a zase se v těch Mostech byly stanoveny ty těžební limity. Ty těžební limity byly stanoveny v roce 91, ale byly stanoveny tak, že se vědělo, že ty zásoby, ani se překročí ty limity, byly na 35 let nebo 40 let. To znamená, že vlastně to byl pro ten těžební průmysl, který mezi tím se zprivatizoval a tak dále. Prostě 35 let předem věděli, kde prostě kam můžou jít. No? A dneska prostě je velké překvapení, že teda opravdu taky se stále na těch limitech naštěstí trvá, když
byly založeny tři národní parky, byla tady první vlastně konference ministrů životního prostředí, který vydupal zcela ze země právě Josef Vavrušek a ty konference pokračují stále, už byla desátá teďka naposled v Astaně, protože jsou to konference EHK OSN a Evropa podle tohoto OSN sahá až do Kazachstánu a patří do ní třeba Izrael. Taky vlastně do roku 90 tady pracoval několik, vlastně v tomhle oboru několik nevládních organizací, které byly plus minus legální. A v tomhletom, jako třeba já to vidím tak, že vlastně v té době i na tu ochranu životního prostředí bylo ze strany vlastně těch nevládek, já to pravdu zavřu. Co, ne, to bude dobrý, já to rád jako pak... takže v podstatě řečeno, výstav, že jsou boj za životní prostředí, byl taková možnost jaksi docela skoro legálního odporu proti režimu. Jo, takže například demonstrace proti zničení stromovky vlastně průtahem dálnice byly už v roce 88 v Praze. Jo, a nikdo je nerozháněl teda. A vlastně právě v těch severních Čechách, tady byly v listopadu, ale předtím vlastně v říjnu, v severních Čechách byly mohutné demonstrace, protože tam opravdu ta situace v Teplicích a podobně byly prostě mnoha tisícové demonstrace proti stavu životního prostředí tam. Jo, opravdu tam prostě brali lidi teda příspěvky na to, že žijou prostě ve zničeném prostředí. Děti mohly ze školky ven jenom prostě ve vybrané dny náhodou, prostě to odruší bylo horší. A tyhle ty síly vlastně u těch nevládních organizací se i potom v roce 89 docela rozstříštily. Vzniklo daleko víc organizací, které nějakým způsobem zvláště díky grantovým systémům a tak si často konkurují různí lidé, ty, jak si ty vedoucí odešli vlastně do politiky, takže takhle. Pak tedy v roce 92 tady nastoupila pravicová vláda, nemám nic proti pravici, ale díky jaksi šéfovi této pravicové vlády vlastně po skoro 10 let, třeba opravdu to jako si nevymýšlím, protože jako s tímto tím přicházím ve styku, na té vládní úrovni opravdu pojem udržitelný rozvoj byl zakázán. Jo. A ve vládních dokumentech se tento rozvoj, tento prostě termín musel opravdu obcházet jako různými definicemi. Jo. To je tak... V 2003 došlo jaksi k určité pozitivní změně, byla založena Rada vlády pro udržitelný rozvoj, která by měla být jaksi takový koordinační orgán, který vlastně by měl koordinovat i ty politiky České republiky, ty další vlastně by to mělo být nad tím a měl by se snažit, aby tyhle ty všechny politiky směřovaly k udržitelnému rozvoji, ale vlastně reálná aktivita této rady fungovala 3 roky a poté zase vlastně díky vládám, které byly, tak se to hrozně potlačilo vlastně, že přestalo to být pod vládou, šlo to pod ministerstvo životního prostředí a výsledkem bylo, že prostě mezi rokem 2011 a 2013 myslím, ta rada se šla třeba 3x, když se má třeba scházet jednou za 4 roku. Ale byl vytvořen vlastně dokument, měla by vlastně Česká republika mít, i je to ve vzniku, ve světě strategie udržitelného rozvoje. To ovšem se vzalo takovou vlastně českou cestou, takže aby to zase nebylo tak závazné a tak dále, tak se vytvoří místo toho strategický rámec rozvoje České republiky. Teďka vlastně v poslední době se Sobotkovou vládou, tedy tato rada zase dostala poněkud daleko významnější místo a zrekonstruovali se její prostě i ty členové a opravdu ta rada se dneska schází jednou za 4 roku a opravdu jako i premiér Sobotka té rady prostě vždycky teda tý předseda a je to opravdu to mencelní hudu, což nebylo nikdy předtím. Ale zase
Teďka prosím má se připravit nová strategie udržitelného rozvoje České republiky. Opět potvrdíme tou českou cestou, že opět budeme mít rámec, který nebude závazný, který vezme vláda na vědomí, i když bude zřejmě progresivnější a podobně. Třeba při přípravě tohleto strategie, rámce a tak dále, dneska ve světě na takové všechny strategie funguje participativní metody přípravy strategie, to znamená, že vlastně ty jednotliví hráči se při přípravě té strategie na to podílí od začátku. A není to tak, že prostě úřad připraví strategii a na konci se dá do připomínkového řízení, včetně toho, že se teda třeba pošle prostě nevládkám a dalším, a ty teda dělají připomínky a pak teda vlastně ten úřad, který to má na starosti, to ministerstvo nebo něco takového, tak ty připomínky vypořádá plus minus. A prostě u takových strategických dokumentů by ta příprava měla být od začátku, aby prostě vlastně už ty připomínky nevznikaly na konci a nebylo na konci tisíc připomínek, ale aby ty připomínky byly rovnou projednány během jednotlivých fází, takže prostě taková dokument. A tohle to musím říct, že jsem do toho nějakým způsobem zapojený a že to opět neprobíhá. Takže prostě máme takovou, na vedek to vypadá lépe, ale nejsem úplně optimista, že ten dokument bude k něčemu celé dobrý. Nevládky se snaží nějakým způsobem taky vlastně teda do toho mluvit a snažit se vytlačit třeba do úřad vlády, aby se to dělalo tím participativním způsobem. Tam je dokonce teda zajímavé, že prostě ta rada vlády má svoje výbory, které jsou pro různé věci, tak je prostě výbor pro municipality, které vede pan Švec. Jo, a většina těch výborů je jako opravdu progresivní, jo. Protože zatímco celá ta rada vlády, tam je hodně vlastně, tam je zástupce každého ministerstva. A z dalších sektorů je tam menšina. A takže prostě velice často tam jednak prostě na té nejvyšší úrovni se těžko vlastně něco teda dosahuje a v momentě, kdy je potřeba, tak zástupci ministerstev přehlasují. Ale v těch výborech to tak není. V těch výborech se nakonec do těch výborů, když těch ministerstev jsou třeba prostě rozumí lidi. A ty výbory určitě mají velice zajímavý jako usnesení. Například právě ty minuty, které stále se tady opakují už popáte. Nevládky na Evropské unii. Na úrovni Evropské unie situace teďka je celkově jako není příznivá udržitelnému rozvoji. Teďka měl pan předseda měl proslov k stavu Evropské unie, je to asi 10 dní. Ten proslov měl a existuje prostě vlastně na jeho webu je prostě psaná verze. V té verzi, co říkal ve skutečnosti, tak prostě veškeré zmínky o přírodě, jako co bylo v tom napsané, tak vůbec neřekl. Bylo tam prostě, bylo tam sociální, ekonomické a prostě udržitelnost a on tam místo toho asi třikrát opakovali ty slovy ekonomické, jo? Jako to prostě přátelé, právě tam je různé sítě nevládek, docela silné, které v tom Bruselu fungují, tak tohle samozřejmě hned jako našli. Pak ještě teda pan předseda po někud vůbec nebyl schopný dodržet čas, takže mu to ustříhli, což je vůbec hezký. Co ještě také existuje, ty konference, to jsem říkal, vzdělávání pro udržitelný rozvoj, existuje prostě strategie, která je ať už pod UNESCOem, ať už pod Evropskou hospodářskou komisí, který nějakým způsobem s Janou do toho snažíme se občas jako mluvit. A tam je docela zajímavé. Tam zajímavé je, že prostě ty státy jednotlivé tam reportují, jakým způsobem prostě prosazují to vzdělávání pro udržitelný rozvoj. Největší problémy, které jsou reportovány Němci, Kanaďani a tak, jo. Úplně hladce, všechno jde v Uzbekistánu a prostě v těchto bývalých sovětských republikách, oni plně všechno prostě úplně bezvadně.
Němci se potýkají samozřejmě prostě s tím, že třeba tam školství je na úrovni Bundesländer na těch spolkových zemích a podobně. Ve skutečnosti prostě jsou asi o 5 letů výš, ale prostě na tomhle třeba vidět, jak to prostě ty jednotlivé státy byly vážně a podobně. Můžu ale dopovědět. No. To je prostě znovu ministr přes Rušíka komise, která na tom pracuje. Jo? Který ten na tom pracuje, ty lidi dobrovolně, tak se rozeče naopak. Pak jeden ministr to není a kolik jsme měli ministr školství, pak další ministr školství, tak to bychom zase mohli ustavit. Jo? Takže prostě to vypadá. Já jsem tady ještě, jaké příležitosti prostě by mohla hledat Česká republika. To Německo tady je zmíněný už jako víckrát. V Německu přistoupili k něčemu, tady se to u nás interpretuje, Němci prostě chtějí zapříšit ty atomové elektrárny. Ale to je jenom prostě jedna součást vlastně strategie Německa. Němci dělají něco, co se jmenuje Energiewende, a prostě chtějí změnit celý systém užívání a výroby energie, tak, aby tato výroba i to užívání bylo daleko víc distribuované. Což znamená prostě ne žádné obrovské elektrárny, místní zdroje, místní řešení a podobně. Což nakonec se doufám, jako samozřejmě, že prostě mohou mít nějaký, tak naši kapitální energetiky pravdu, že prostě to nelze udělat, ale pořád se myslím, že vždycky ty věci občas jako trošku toho mění víc. A že prostě dosáhne, nakonec potom, jo, jaderná elektrárna, já se tak nebojím, že tady ten liná vyboukne nebo něco takového. Problém je, že prostě to je jako obrovské zařízení zaměřené jedním směrem, které potřebuje zase výrobu obrovských reaktorů a podobně, specializovaný průmysl, ale zaměstnávající úzce zaměřených a ne moc odborných. Zatímco prostě, když to energie bude vyrábět z různých zdrojů, potřebuje na to daleko menší podniky, které prostě jsou jednak nahraditelné, ale jinak prostě to má daleko širší spektrum prostě těch řemesel a podobně a takhle další. Nebudu to. To jsem vzal někde z německých stránek, tak tam říkali 99% podniků je malých a středních. To znamená, bylo 50 milionů euro obratu, 500 pracovníků. 70% lidí pracuje v takovýchto firmách, vlastně v těch malých Německu. 95% těch podniků je rodinných podniků, který prostě vlastně původně pracují nějaké rodině nebo dneška pracují lidé, to znamená takové tradice a podobně. U nás, pokud vím, tak je to asi 80% jsou veliké firmy. Jo? A v tom je asi trošku taky jeden z problémů a myslím si, že právě i jedna problém, ale jedna šance. Tak, já děkuji, jestli k tomu chceme něco ještě. Musím se zeptat, protože ty strategické reakce se teda připravuje nové. Strategický rámec připravuje Rada vlády pro zřetelný rozvoj, má být připraven do konce roku 2016. Takhle, zatím prostě v tomto momentě, dokonce můžu vám tam dát nějaký odkaz, funguje jako radu vlády vlastně úředně prostě dneska zabezpečuje oddělení digitální rozvoje na úřadu vlády. Tam jsou docela fajn lidi, ale jako jsou dost ambiciozní, mladí lidi. Takže zase prostě oni to vědí nejde. Ne, jako lecos tam funguje. Teďka existuje prostě vlastně jménem Sobotky bylo obesláno mnoho lidí, aby přispělo svými tezemi, co prostě má být v tom dokumentu. Já dokonce já vám můžu najít ten odkaz a myslím, že tam doteďka můžete prostě svoje moudro připsat. Jo? Ale, no. Jestli na vládu
Myslím, ale takhle, já jsem členem té rady vlády, jo, a myslím, že ne, jo. No, mělo by, samozřejmě tahle ta komunikace by měla fungovat, ale jako nefunguje pořád, jo. Teoreticky vlastně by tahle ta rada vlády, protože ten rozvoj měla zastřešovat a ty naše strategie, že jo. Měly by být komunikovat, ale to se neděje, jo. Ona, jedna věc je, že se to neumí. Druhá věc je, že mezi úředníky není ochota. A třetí věc je, že potom je někdy a dost často aktivní odpor. Jo. Jo. No, ale jestli to na úrovni těch výborů, už je to o něčem trochu jiném. No. Že těch výborech jsou jiné sektory, třeba vzdělává nějaká polovina lidí. No, to jsem říkal. A tam už je to o něčem jiné, opravdu lidi pracují na těch strategiích a tak dále. Takže tam jako... Většina těch výborů funguje velmi progresivně. Že si tím, že jako, jo, a říkám prostě, nevím, takhle úplně neřeknu, myslím, že prostě je tam za děti hoch, který v té radě vlády, který tam vlastně za mládež, který je i v těch neziskovkách a třeba přes zelený kruh, jako existuje určitá komunikace, ale ne přímo. Snažíme jako nevládky přes tu platformu nevládek tlačit k tomu, aby opravdu ta příprava téhle strategie byla participativní. Aby prostě ve všech fázích to mohlo se do toho zapojit široké, aby to bylo všechno veřejné, aby to bylo jako transparentní a aby nikoliv, ono jedno je k tomu říct připomínky, ale jedno je, že prostě v té fázi by ty lidi měli najít společnou řeč už tam, jo? A ne úplně na konci, to pak už je to špatně. Tak. Myslím si, že to nebyl moc tlak ze zahraničí, že to byl tlak několika lidí a řeknu prostě v sociální demokracii jmenovitě pan doktor Špidla, který tak zatím velmi stojí a který je člověk, který opravdu tyhle ty věci chápe. Jo? Ale je to trošku o osobnostech, prostě opravdu. Jo? Ale možná bych dodala, že jako to, že se momentálně rozvíjí ten cíl učitelného rozvoje, to rozhodně zajímá volit, protože třeba vlastně máme teďka konferenci výročí 70 let OSN, tak to bylo na ministerstvu zahraničí a bylo to právě cíl udržitelného rozvoje. Takže v podstatě jako naše vládní partitura nemůže říct, že o tom nikdo neví a nic nedělají. Takže myslím, že i ten celosvětový kontext nám nahrává k tomu, že... No ne, tak ono se to prostě ve světě dělá, no. Jak děje se to, my to nemůžeme. Otázka je, my to prostě vydržíme ignorovat, nebo ne, jo. Argumentace byla, že přece nebudeme zavazovat budoucí zastupitele, aby nám